Čau lidi, tady je můj první let's play ze survivalu, tak doufám, že se vám to bude líbit. Tak můžeme si dát nový svět, tak bude se jmenovat YouTube a tady tak máme survival, tady si dáme seed, taky YouTube i YouTube. Tak toto dáme stejně, dáme si bonus chestu a dáme done a to je asi všechno, tak dáme to a můžeme začít. Ze začátku se mi to bude asi chvilku lagovat, protože než se načetnou čanky. Nějak to dlouho trvá. Jo, už to začíná. Tak. Chvilku musíme nechat načíst mapu. Jinak ještě mám toto, tak to asi nevšimejte, až to klidně vypnu. I tak a kde máme bonus chestu? Kde pak je? Tam je vidím. Berem louče. Neboli torčky. Tak to je pěkný. Tak to berem. Dáme sem, to si dáme sem. To dáme sem, to dáme sem. To už si sem vemu. Tak a budem se moc vidět. Tak asi budu první docela těžit stromy a někde se tady ubydlíme, ale nechci si tady ubydlit v sněžném biomu, protože já sněžný biomy nemám teda moc v lásce. Tak si naštížeme pár dřeva a půjdeme si půjdeme si někam zabydlet. Podíváme se na mapu, jak se nám vygenerovala. Budeme se asi někde zabydlet, možná do pouště, nevím, asi jo, a možná můžeme třeba najít tuto, najdem nějakou třeba vesničku, jestli nějakou teda najdem vůbec. Pokusím se. Vytěšíme si nějaký kaktus. Můžeme se vydat. Co to bylo? Jelikož teď jsem se... uhlí. Jelikož jsem se teď nepodíval, jak dlouho budu natáčet, takže já nevím, budu natáčet zatím nějak pár minut, 10-15 minut zatím budu natáčet a pak když tak budu natáčet víc. Ještě jdem nahoru. Jo. Tak, musím vytěžit, udělám si krumpáč. Tak, hop, nahoru. Tak, teď si to obestavíme. Ne, tak teď blbý. Tak uhlí tady je, no, se ho tady nechce nechávat, no. A buk. Prostě vyrobím krafťák.
vyrobíme si, krumpáč a vykopem si to uhlí. No ale první si udělám tak styky a udělám si lopatku. No, asi udělám už rovnou s tou novou lopatku, takže si vykopu tak. Ne, tak to nechci, to zrovna fakt nechci. To se mi fakt nevede, no. Já jsem spadl do díry, no nic. Tak. Tak vykopem uhlí a půjdem si někam teda zabydlet a tam asi ukončím díl. Jestli ještě něco stihnu, tak nevím. Tak. Aspoň bude zásoba písku. No, taková trošička pídí zásobka. Tak. Ne, tak to nechci, tak to bychom si nerozuměli. Ne, no, tak, a teď si vykopu tady tohle. Tady máme to uhlí. Já vím, je to taková trošku nuda, začátky jsou ale vždycky taky nudnější. Hele, XP. Takže musí, jestli toto, tak. A budu těžit teda asi v offscreenu a možná klidně budu na toto, záleží i v nahrávání, ale záleží, jak si vy řeknete, jestli chcete, aby jsem těžil, i když toto budu nahrávat, nebo když nebudu nahrávat, protože to kopání je docela nudný, takže nevím, jestli vás to bude bavit. Tak když tak napište do těch komentářů, jestli to chcete, tak nebo jestli to chcete s nahráváním, to kopání, anebo ne. Jestli nic nebudete říkat, tak asi dám to v offscreen, protože to bude lepší i pro vás. Aspoň vás to nebude tolik nudit. A jo, a chystám se teďka až asi po tímto let's playu si těším, budu nahrávat nějakou stavbu, budu stavět stavbu, takže z toho taky natočím video, takže si těšte na další video, možná by mohla vyjít už za dva dny možná, nebo já nevím, ale hlavně teď budu točit ten survival teďka. A to asi všechno, jinak pak si vymyslíme, co budeme natáčet. No spíš, co já budu natáčet. Taková menší zásoba teď bude uhlí. Tak, to bude podle mě stačit, takže teď půjdeme někam se zabydlet. V Poště se mi taky nechce moc zabydlovat, protože tam je docela hodně mobů, se tady spavnuje. Ale jestli najdu nějakou tu vesničku, tak bych se tam klidně obydlel. Ale bylo by fakt lepší, když jsem se obydlel i na toto.
bylo by dobrý, kdyby jsem našel ovce, ale já vím, že tady je nenajdu. Takže tam vidím trávu, takže tam se už budeme blížit tomu, tak tam se někde asi ubydlíme. No, stromy. Hele, co vidím. Tak asi tady si udělám díru a zakopu se tam a pak pak jak dokončím barák, asi budu od screenu si postavím nějaký malý příbytek a toto a pak vám ukážu v dalším videu, jak to bude vypadat. Takže já se tady podívám, co tady je v okolí. Ovce kravce, takže i krávy, slepice, tak to bude pěkný. No tak zabijem si 3 lak. Dobrý. Počem ovco, pojď sem. Zabiju tě. Blíží se noc, takže to už asi budu ukončovat. No to poslední ovci a už to ukončím. Ne, pojď sem ovco, pojď sem. Jo, máme toto. Tak, já se s vámi loučím, jestli se vám toto video líbilo, tak dejte like a jestli v případě, jestli nemáte ještě odběr, tak dejte odběr. Když mě podpoříte, tak budu rád a budu natáčet co nejvíc to bude videí. Takže like nebo odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čau.